stejně tam jednou skončím, že jo? No to je jedno. To je celek. Dobrý. No pojďte. Takhle lezou z děury, jo? OK. Matkrebové. Jo, to jsem se... What the fuck? Tady nějak bitkujou? Tak budeme potichu, čete. Nic nebudem dělat. Aha. Ty se totiž bitkujou, to já jako... Jo, ono se to blbě seltuje, když hoříte, no, to je jako... Au. Aha. No, co se to tady kurva? Ale yield, na to ti seru, vole. Ty krávo. Tak to mi dal jak svině. Pomoct. Utíkám. Děkuju moc krát za hype train, miláčci. Děkuju moc. Já ani nestíhám takhle v těch bitkách. Moc se omlouvám. Wow. Blood Dragon. Ježiš, to jsem se úplně neschoval teda. Oni ho zabijou. Kde je? Tamhle. Ne. Kde? Já ho nevidím. Vidíte ho? Jsem slepý jak poleno. Tamhle to je on. Jo. On takhle zakempil, jo? OK. Jdeme za ním. Jo. Měl jsem soundtrack? Já taky. Tak. Já miluju mimochodem, jestli znáte Skyrim Landscape, nebo nějak tak Soundscape se to jmenuje. To je vlastně jako součást soundtracku, ale ne, není to jako ten hudební, ale jsou to fakt takové jako krásné atmosféry. A to si třeba pouštím, když makám. Když něco píšu, nebo potřebuji být jako kreativní, tak je to úplná bomba. Tak, to bychom měli. Jako nepoutil jsem tady, teď co jsem tady zabil, no, ještě se mrknem. Jo, vlastně polutil. Koukám, že skoro dobře. Máte nějaké... Ježiš. Jo, to seš ty, jo, OK. To je kamarád, nebo ne? Jo. A to taky, dobrý. Čau. A tamhle, jo, OK. Hustý. No tak jdem tam.
Cardspire. Se hodně líbil ten oficiální klip, co dělali Lindsay Stirling a Peter Hollands. To neznám, hele. Nebo možná znám, ale nevím. A to je docela cool, to je vlastně poprvé, co jdou se mnou nějaký lidi a umí to killit docela dobře. Vlastně to killujou lépe než já. Což je fajn, ne? Ifame, čau čau. Teda Ifam, tak. Aha. These pillars must have something to do with it. Yes, these are Akaviri symbols. Here, let's see. You have the symbol for king and warrior, and of course the symbol for dragonborn. That's the one that appears to have a sort of arrow shape pointing downward at the bottom. Mhm. Co s tím jako já? Okay. Yes, that's it. The symbol on the pillar on the left. Given that Skyhaven Temple was sealed against the return of the Dragonborn, I will try turning all the pillars to that symbol. Už takhle debilní to je, jo? OK. Whatever you did, it worked. Let's see what those old blades left in our way. Nebude žádná pas, to je v pohodě. Vlastně. To je do pohody. Fuj, pavučiny, tady určitě nebudou žádní pavouci. OK, Skyhaven Temple. Nice. Pojďme. Truhlička. Jak poslouchám podcast o Pánu prstenu, tak bych teď od někud čekal od dolu. A jak se jmenuje ten podcast? Mě zajímá. No jo, ty vole. Here's the blood seal, another of the lost Akaviri arts. No doubt triggered by, well, blood. Kolky s Tolkienem, OK. Kolik to má dílů? By mě strašně zajímalo, jak dlouho jde udržet tematicky takový podcast. To zní skvěle. Wow, to je cool. To je cool. 40 dílů? Tak to mě pak zajímá. Já snad to nezapomenu, snad ne. Mhm.
To je hustý. Tohle je docela hezký, to jako má atmošku. to. Amazing. You can see how the Akaviri craftsmen were beginning to embrace the more flowing Nordic style. We're here for Alduin's wall, right, Esbern? Yes, of course. We'll have more time to look around later, I suppose. Let's see what's up ahead. Shaw's boat, here it is. Alduin's wall, so I've never seen a finer example of early Second Era Kaviri sculpture and relief. Esbern, we need information, not a lecture on art history. Yes, let's see what we have. Já by bylo cool, kdyby to byl třeba jako nějaký krátký animovaný film, ty vole, z toho. Historie. Look, here is Alduin. This panel goes back to the beginning of time, when Alduin and the dragon cult ruled Okay. SKYRIM. Here, the humans rebelled against their dragon overlord, the legendary Dragon War. Alduin's defeat is the centerpiece of the war. You see, here is fallen from the sky. The Nord Tongs, masters of the voice, are arrayed against him. So does it show how they defeated him? Isn't that why we're here? Patience, my dear. The Akaviri were not a straightforward people. Everything is couched in allegory, mythic symbolism. Yes. This here, coming from the mouths of the Nord heroes, this is the Akaviri symbol for shout. But there's no way to know what shout is meant. You mean they used a shout to defeat Alduin? You're sure? Oh yes, presumably something rather specific to dragons, or even Alduin himself. Remember, this is where they recorded all they knew of Alduin and his return. So we're looking for a shout then. Damn it. You ever heard of such a thing? A shout that can knock a dragon out of the sky? Ne, ale ty Greybeardi mohli vědět. Probably right. I was hoping to avoid having to involve them in this, but it seems we have no choice. Co máš proti Greybeardům? If they had their way, you do nothing but sit up on their mountain with them and talk to the sky or whatever it is they do. The Greybeards are so afraid of power that they won't use it. Think about it. Have they tried to stop the Civil War or done anything about Alduin? No. And they're afraid of you, of your power. Trust me, there is no need to be afraid. Think of Tiber Septim. Do you think he'd have founded the Empire if he'd listened to the Greybeards? Ale možná by mohli mít pravdu, ne, že ta síla je nebezpečná. Only if you don't know how to use it. All the great heroes have had to learn to use their power. Those that shrank from their destiny. Well, you've never heard of them, have you? And there are the villains, those that misused their power. There's always a choice, and there's always a risk. But if you live in fear of what might go wrong, you'll end up doing nothing. Like the Greybeards up on their mountain. Ok, jak se na něm budu podívat. Right. Good thing they've already let you into their little cult. Not likely they'd help Esbern or me if we came calling. We'll look around Skyhaven Temple and see what else the old blades might have left for us. It's a better hideout than I could have hoped for. Ok. Talos guard you. In the third panel, the prophecy which brought the Akaviri to Tamriel in the first place, in search of the Dragonborn. Here are the Akaviri, the blades. You see their distinctive long swords. Now they kneel, their ancient mission fulfilled, as the last Dragonborn contends with Alduin at the end of time. Are you paying attention, Delphine? You might learn something of our own history. Ta skulptura je fakt cool. Baví mě hrozně moc. Jsem teda čekal, že to bude úplně jiný. Jakože jsem překvapený v dobrém slova smyslu. Ale tady to celé nějaký větší, ne? Mám pocit, kdyby to tady bylo nějaký divadlo.
Okay. Hustý. Tak jo. Tak jdeme za Greybeards. Pokecáme s nimi a uvidíme. Byla by luxusní, kdyby někdo udělal jedno jako jedný, to jo, no. Já nevím, jestli jsem jí měl vanilovou nebo ne, ale hádám, že asi spíš jo. Tak teď jsem málem chcípnul, to byla pěkná zrada. Takhle to dopadá, když nečumíte před sebe, čete. No. Jsem sice drakorozený, no, Dragonborn, ale neumím chodit. Čepele nemusím, časem pochopíš možná proč, a neřeknu teď, neřekaš by trochu, no, ne, děkuju, nespeluj. Jo, to já nemusím ani teď, už tak nějak jakoby asi tuším. Klasika. To nevím, to z těch příběhů fantazáckých, takových jakoby podobných. Neříkám, že to je špatně, jo. To bylo hodně těsný. V mém stranu poskakování bych byl mrtvý, protože bych si ještě povyskočil před pádem. Jo, ty ještě, jasně, jumpuješ, chápu, znám. Tak jo, pád tady fakt suprově. Tak, jdeme do zimy. Doufám, že jste připraveni, čete. To je tady dole, ne? Jestli se napletu. Jo. Gavroš. Dneska je všude. Jako se s tím Tess se bojím novým, že bude zklamání. No já jsem si tím asi skoro jistý. Vzhledem, co předvede se Starfieldem. Tak jako... Janku, čau. Děkuji moc krát za 28měsíční resub. Děkuji. Díky moc. Za stálou podporu. Tak se těším na jednu lokaci. Už původní verze byla krásná, tak jak asi bude vypadat tady. A bude teďko někdy jako v hlavním story? Eve nebo ne? Dobrý den. Sky, guard you. Dík. Wind, guide you. Já potřebuju shout, který sundá Alduina. Where did you learn of that? Who have you been talking to? Blades mi pomohli. The Blades, of course. They specialize in meddling in matters they barely understand. Their reckless arrogance knows no bounds. They have always sought to turn the Dragonborn from the path of wisdom. Have you learned nothing from us? Would you simply be a tool in the hands of the Blades to be used for their own purposes? Blades, čepele chtějí zabít Alduina, vy ne? What I want is irrelevant. This shout was used once before, was it not? And here we are again. Have you considered that Alduin was not meant to be defeated? Those who overthrew him in ancient times only postponed the day of reckoning. They did not stop it. If the world is meant to end, so be it. Let it end and be reborn. To je cool. Takže mi nepomůžeš? No, not now. Not until you return to the path of wisdom. Dragonborn, wait. Forgive me, I was intemperate. I allowed my emotions to cloud my judgment. Master Einoth reminded me of my duty. The decision whether or not to help you is not mine. Jak mu zase to místo ne? Zmetek.
No, I cannot teach it to you, because I do not know it. It is called Dragon Rend, but its words of power are unknown to us. We do not regret this loss. Dragon Rend holds no place within the way of the voice. Já myslím, že znáte všechny ty words of power. But not Dragon Rend. The knowledge of that shout was lost in the time before history began. Perhaps only its creators ever knew it, but I am not the one to speak of it to you. Co je tak blbýho na Dragon Rend? It was created by those who had lived under the unimaginable cruelty of Alduin's dragon cult. Their whole lives were consumed with hatred for dragons, and they poured all their anger and hatred into this shout. When you learn a shout, you take it into your very being. In a sense, you become the shout. In order to learn and use this shout, you will be taking this evil into yourself. A když je teda tenhle ten shout ztracený, tak jak můžu porazit Alduina? Only Paarthurnax, the master of our order, can answer that question, if he so chooses. Kdo je Paarthurnax? He is our leader. He surpasses us all in his mastery of the way of the voice. Proč jsem ho ještě nepotkal? He lives in seclusion on the very peak of the mountain. He speaks to us only rarely, and never to outsiders. Being allowed to see him is a great privilege. Jak se tam teda dostanu? Only those whose voice is strong can find the path. We will teach you a shout to open the way to Paarthurnax. OK. Jdem teda, čau. Musím pochválit nouzové hlášení Velenickému, bylo fakt dobré, to mám radost. Jak říkám, já jsem to tady říkal dneska ráno v 11. Že pro mě to bylo vlastně hrozně důležitý, jako, mám to předat jako dárek za to vaše roleplayování a aspoň částečně se vám vyrovnat, takže pokud vám to udělalo radost, tak to jako splnilo to, co mělo. Aha, tu má ne. Pardon. Follow me. I will show you how to open the path to Paarthurnax. Perhaps not, but this shout was used once before, was it not? And here we are again. Have you considered that Alduin was not meant to be defeated? To jsi říkal. Those who overthrew him in ancient times only postponed the day. If the world is meant to end, so be it. Let it end and be reborn. Wind, guide you. Říká, taky půjdu pěšky, pomalinčku. Nebudu sprintovat. Půjdu ve tvých stopách. The path to Paarthurnax lies through this gate. I will show you how to open the way. Ne! OK, bude hnusně. Look. Learn the clear skies shout. What the fuck? Grant you my understanding of clear skies. This is your final gift from us, Dragonborn. Use it well.
Docela cool tematický, no. Blow away the mist, but only for a time. The path to Paarthurnax is perilous, not to be embarked upon lightly. Keep moving, stay focused on your goal, and you will reach the summit. Tak jo, jde na to. Ano, a tenhle je dokonce dost cool a používal jsem ho, mrknem. Je tady. Hele, tady mám ještě tohle, unlock. Aha. Aha. Okay, cool. To je taková zima, jakože to je... OK. Tak je docela dobrý motiv. Ne! Takže mi ho teď skopnete, ty vole. Už jsem se lehko kopříku. Ani nevíš jak. Já to radši uložím. Jo, nevěřím. No to je moc brzo. What? Okay. Okay. Oh! Ancient glass golem. Dobrý. Bychom se nedovolili. No právě. Já vás znám. Speak to Paarthurnax bude prostě jenom bitva s jumpama. To já jsem pěkně vysoko. To bude výhled, panečku. To je výhled. To pak se to děje. Jsem si doznačka na masáž a tady taková změna prostředí, jo no. Už až ten řad celý, nebo jen první slovo, už si to vážně pamatuju, ale řek by mohl být složitý. Já na to furt zapomínal, jsem debil. Máš pravdu, Ethan. Furt na to zapomínám. I u těch jiných řevů. Se nevím moc proč. Tyjo, to je fakt asi nejvíc, co to tady je v tom Skyrimu, že?
Hustý. Jo. Takhle. Ne, ve Skyrimu. Jo, no. Jsme tu? Oh. Okidoki. Selek. Greetings, Wundernik. I am Parthenax. Tak, Patanaxi, rád jsem tě viděl. Třeba se někdy ještě stavím, uvidím. No, se nestavím, já jsem mrtvej, aha. Já se bojím, že to byl ten jednoduchý kick, nevím, jestli jsi dal 2 za sebou. Ne, vypadá to, že dobrý. Greetings, I am Patanax. Asi ti to uklouzlo. No jo no. Tak. Pěkně, pěkně. To asi nejdelší let zatím. No ještě aby ne, to je fakt asi nejvyšší, co tady je, že? Jo. Je no. Jasně, teku. Dobrý den, já se omlouvám, co se tady stalo v minulém mém životě. Už to bude dobré. Nejvyšší byl SKYRIM, cool. Jak byl hodně napřed to uložil, je hodnej, no. Hodnej, děkuju moc, kopříku. Ty šéfuješ Greybeardům? Old and wise. It is true I am old. Tell me, why Tím se snažíš výši, když vynese bohyně slunce, uvidíme. David. Dračí duše pohlcení, jo no. A potřebuju Dragon Shout. Drem, patience. There are formalities which must be observed at the first meeting of 2 of the Dove. OK. Tak sáně, umíš jumpovat ze skály? By long tradition, the elder speaks first. Hear my thum, feel it in your bones, match it if you are Dovahkiin. Wow, to se naučím. OK. A gift, Dovahkiin. You'll understand fire as the Dove do. Jak jsem se dá dostat i bez toho shoutu, ale je to hrozná piplačka. Fakt jo? Jako healem nebo tak něco? To je hustý. Jdu na to, miláčku. Je, promiň. Ti opál nos. The dragon blood runs strong in you. It is long since I had the pleasure of speech with Po jednom easter eggu? A klidně můžeš. Děkuji, že se ptáš, Savy. Tam to jdeš? So, you have made your way here to me. Bylo taky plivnutíčko, no, tory. Ano. Mortal, even for one of Dovah's dragon blood. What would you ask of me? Koukni na vršek téhle hory. No, co s tím? To se tam ještě když tak můžu podívat.
I have expected you, Proda. Mrknu. You would not come all this way for Tinvak with an old Dova. No, you seek your weapon against Alduin. Ti Greybeardi tím tady vůbec nechtěli mít. Yes, they are very protective of me, Bahlan Fadon. But I do not know the Thum you seek. Croesus, it cannot be known to me. Your kind, Jor, mortals, created it as a weapon against the Dove, the dragons. Our Hadrime, our minds, cannot even comprehend its concepts. Okay. Chcete ho naučit. All in good time. First, a question for you. Why do you want to learn this Thum? Chci zastavit Alduina. Yes, Alduin, Zemach, the elder brother, gifted, grasping, and troublesome, as is so often the case with firstborn. OK. But why? Nebudu to brát osobně. Why must you stop Alduin? To taky nadejde jako první. Máme rád tenhle svět a nechci, aby skončil. Prusa, as good a reason as any. There are many who feel as you do, although not all. Some would say that all things must end, so that the next can come to pass. Perhaps this world is simply the egg of the next Kalpa? Lean Vokin? Would you stop the next world from being born? No tak ten další svět se musí postarat sám o sebe. Has a fair answer. Rofus, maybe you only balance the forces that work to quicken the end of this world. Even we who ride the currents of time cannot see past time's end. Wulsetid los trahodis. Those who try to hasten the end may delay it. Those who work to delay the end may bring it closer. But you have indulged my weakness for speech long enough. Croesus, now I will answer your question. Do you know why I live here, at the peak of the Monaven, what you name Throat of the World? No tak draci mají rádi hory, ne? True, but few now remember that this was the very spot where Alduin was defeated by the ancient tongues. Varucht Unslad. Jaká němčina, ne? Perhaps none but me now remember how he was defeated. Yes and no. Viknuzny Karon. Alduin was not truly defeated either. If he was, you would not be here today seeking to defeat him. The Nords of those days used the Dragon-Rend shout to cripple Alduin, but this was not enough. Ok Mulag Unslad. It was the Kell, the Elder Scroll. They used it to cast him adrift on the currents of time.
protože jsem nikdy nehrál žádný Elder Scrolls, tak OK, už to chápu, proč se tak jmenuje. How to explain your tongue? Já se bojím, co uděláš. Have words for such things that jaw do not. It is an artifact from outside time. It does not exist, but it has always existed. Rahwalan. They are fragments. Pomož mi! Pomož mi, ne? Sundej ho! Ty vole... Wow. To jsme si tak povídali s drakem. Pěkný. Dobrý. Easy. A to všechno jenom já. Ne. Do you know why I live here at the peak of the Monaven? Počkejte, musíme to brát trochu vážně, jako příku. Of the world? Mluví k nám druhý nejdůležitější drak, ty vole. To se lekl, že by na mě začal útočit, ty vole. To by bylo hustý. Matesátore, to by bylo hodně hustý. Mně se líbí, jak ten drak to má prostě u zadku a jede se dál monolog. Jo, on prostě potřebuje, on dlouho s nikým se nebavil. Takže, co by udělal s dalším Drake? Musíte vyzkoušet vy, čete. Já myslím, že já bych tady utíkal a on by ho rozdupal, podle mě. Tak je to, jestli to správně chápu, je to druhý nejsilnější drak, že jo. Logan Rede, ahojky. Dlouho si s nikým nemluvil a já si myslím, kopříku, že už to má připravený. Ten monolog prostě už má desítky, ne stovky let připravený. Pak přijde nějaký pičus, ty vole. Vypadá jak kočka. Furt skáče z ničeho nic do hajzlu. První, když za tebou přijde, tak normálně odskočí do hajzlu, hodí šipku z celý té skály a chcípne. A ty jsi na to připravoval stovky let. Víš ne, úplně. Je tu, konečně pokecáme. A říkáš si, dobře, tak ne, no. Tak přijde. O 2 minuty později přijde safe load, chápeš? Povídá si s tebou, najednou vlci, taky nasranej, ty vole, že o to tam otravuje, že jo? A poskakuje si i během toho, prostě tolku, hruza. Koukám, že dneska se tu jede kvalitní trolling. Trošku. Tak ve svém věku už pravděpodobně viděl dost různých píčovin, takže to má na háku, to je vlastně pravda, je moudrý a zkušený. Kolorové bych se nedivil, kdyby na tebe opravdu ty stovky let čekal, no. Proto to říkám. Já nevím, na co mu odpovídám teď, čete. This is the most sacred mountain in Skyrim, Zokravakstruma, the great mountain of the world. Here, the ancient tongues, the first mortal masters of the voice, brought Alduin to battle and defeated him. Jo, to už jsme to řešili. It was the Kell, the Elder Scroll. They used it to cast. Tak, teď se budu soustředit, jo. Tady jsme byli vyrušení vlkama. Stačí Ultra Magic Kick, jako je ono. Tady je Ultra Magic Kick vlastně let Ikara. Takže mi chceš říct, že Nordi ho poslali dopředu v čase? Not intentionally. Some hoped he would be gone forever lost. Tak cool. I knew better. Tidbo Amativ. Time flows ever onward. One day he would surface. Which is why I have lived here. For thousands of mortal years, I waited. I knew where he would emerge, but not when. Ty vole, to musí čekat, ty vole, to je takový trpělivouš. A
pak musím přijít takovýhle ocas. A k čemu mi to teda všechno pomůže? Co, to přijde kočka uklouzne, jo no. Because of what the ancient Nords did to Alduin. If you brought that Kell, that Elder Scroll back here to the Tid Ahran, the Time Wound, with the Elder Scroll that was used to break time, you may be able to cast yourself back to the other end of the break. Okay. You could learn Dragonrend from those who created it. Oh, that's how cool. To je na Skyrim. Ty vole, docela čumím. A kde to najdu? Crosis, no. I know little of what has passed below in the long years I have lived here. You are likely better informed than I. Mhm. Warkeeper by to mohl vědět. Trust your instincts, Dovahkiin. Your blood will show you the way. A co dělám s tím Elder Scrollem, až ho najdu? Return it here to the Tid Ahran. Then Kele Vomindok. Nothing is certain with such things. But I believe the scroll's bond with the Tid Ahran will allow you a seeing, a vision of the moment of its creation. Then you will feel, know Dragonrend in the power of its first expression. You will see them, Wuthfadon, my friends, Haken, Gormlaith, Feldir. Co to je? The first mortals that I taught the Thum, the first tongues, the leaders of the rebellion against Alduin. Aha. They were mighty in their day, even to attempt to defeat Alduin. Sahrot-Hun, the Nords have had many heroes since, but none greater. Jak může Elder Scroll poslat Alduina skrz čas? Vormendok, I do not know. Perhaps in the very doing, they erased the knowing of it from time itself. The Dove are children of Akatosh. Thus, we are specially attuned to the flow of time. Perhaps also uniquely vulnerable. I warned them against such a rash action. Even I could not foresee its consequences. Nustlihorn, they would not listen. Jako, on čeká 1000 let na Dovahkiina, píše Tori. A pak přijde kočka a ani není schopná udržet pozornost v průběhu jedné konverzace. Drak pravděpodobně přemýšlí, za co ho dračí bohové trestají, ano. Yes. There were a few of us that rebelled against Alduin's Thur, his tyranny. We aided the humans. Já se ptám Loganrede na některé věci, které už nejsou povinný a mě to zajímá kolorově. Their inner councils were kept hidden from us. To jako začíná mít jako pěkný spát, začíná mít v příběhově. But all Dove felt the sundering of time itself. I cannot tell you in detail. I never heard it used. Kogan. It was the first Thum created solely by mortals. It was said to force a dragon to experience the concept of mortality. A truly von Mindoran, incomprehensible idea to the immortal Dove.
A ty jsi šéf tady Greybeardu, chodí sem ještě nějaký další trénovat? I have taught the way of the voice for centuries, and the thum. A to byl teda on, co řval poprvé, že když jsem sundal toho draka, jak jsem ho slyšel z vršku, tak to nebyly ty Greybeardi, ale možná asi on, ne? Jestli to správně chápu, čete. Ne, to vlastně byli oni, že jo? Jasně, teď to říká. Jo. I meditate on the Rotmulag, the words of power. I counsel in their use. It is enough for me. Okay. Knowing a word of power is to take its meaning into yourself. Contemplate the meaning of a Rotmulag. You will become closer to that word as it fills your inner self. Will I teach you, Dovahkiin? What word calls you to deeper understanding? There are 3 to master. Fus, Faim, and Yol. A nevím. In your tongue, the word simply means fire. It is change given Já to jsem učil. That is the true meaning of Yol. Solyek, power. You have it, as do all Dove. But power is inert without action and choice. Think of this as the fire builds in your sum, in your breath. Sum arc mora. What will you burn? What will you spare? Fire Within, počkat. Which calls to you, Dovahkiin? Okay. Fade in your tongue. Mortals have greater affinity for this word than the Dove. Everything mortal fades away in time. To už všechny umím, ne? Jestli se nepletu. Ponder the meaning of spirit. Unslad zi. Where mortal flesh may wither and die, the spirit endures. That is fine. Let that mean. Azel, ahojky, vítám tě tady. Sum arc mora. You will find that your spirit will give you more strength. Aha. Ten spirit adet. Which calls A Fus mě ale už učili, tak já to radši prokliknu všechno, čete? Fime. It is called force in your tongue. But as you push the world, so does the A ještě se pak mrknem nahoru úplně nejvejš, co to jde. Protože je tam nějaký easter egg. Bojím se, že to je bait, že mě o tom teď skopnete, ale... Imagine but a whisper pushing aside all in its path. That is Fus. Let its meaning fill you. Sum mora. You will push the world harder than it pushes. Učíš se moc rychle. Jo. Jo, všechno umím. Takže. Tady je prej nějaký easter egg, jo. Ale třeba byste mi mohli dát immortality a kopnout mě třeba jako, že bych byl rychle dole, co? Jako, že třeba byste nemuseli vymýšlet ošklivý komba typu skopnout mě a vysypat mi inventář a další píčoviny. Co? Jako navrhuju. Až tady úplně nahoře, jo. Tady je něco zapíchnutého. Okay. Nějaká vlajka, ne, ty vole, nebo je taková píčovina. Ty vole, jak se tam... Bez toho, když bych neměl tenhle mod, který mě umí takhle dostat nahoru, tak nevím, jak bych tam vylez, ty vole. Co to dělá? OK. Tak skvělý.
Pomoc. Já teď kopu. Ne. Dobrý. Ty krávo, to Já vím. Jsem to pochopil, neboj. Teku. Tak ne, tak to nepřežiju, dobře, já doufal. Jo, počkej, ty jsi to uložil tady, ono to je... On ten safe nefunguje? On ten safe celou dobu nefunguje? No to mě poser, ten krumpáč si vezmu. To skem, no. Já ho vypnu. Promiň. My byli ve stratosféře. Jo. A to si věděl save jakoby omylem, nebo jsi tam taky dolezl nějak tak? Protože jak se tam dá dolízt bez tohohle z toho mýho modu? Reálně. Ne, ten skem se samozřejmě omlouvám, já jsem fakt myslel, že to funguje. Já mám to fakt asi jde, tyjo, koukám. OK. Tady možná, tu má jasně, ten jdou co do blbě. Tak. Já mám nahráno asi 3500 hodin. Vole. To je nějak moc, ne? Kolik je to dnů? Ano, byli jsme ve stratosféře. Okoukli jsme to tam. A zjistili jsme, že je to v pohodě zatím. Žádný jako uhlíková stopa. Všechno v pohodě. Mějte si to trápí tělo? Užívej. Nikolasi, měj se hezky. A děkuju. Tak jo. Já to uložím. A jdeme. Škoda, že nejde nějaký sáňky třeba, že bych udělal uiii, nebo vím, že existuje mod, který je normálně a la Horizon, že si to jako vezmete a letíte. To je jaký velkou tady, tyjo. To jsi teda velký fanoušek Skyrimu. Tak, ještě teda musíme pokecat s Elsbernem. A Arngerem. To jsou jména, panečku. To jsou jména. Jo, to je docela dobrý. Líbí se mi to, jako teď to story tady. Ne, teď se bojím, kam poletím, počkej, já to nasměruju. Já to nasměruju, ty vole. Radši. Snad. Ne, dobrý, naštěstí nic. Takže si jumpnu sám! Paráda. Děkuju. No, to je rychlejší. Au. Kdo by čekal, že ten Magic Kick bude tak oblíbený? Ale jako já vidět někoho, jak to hraje, tak bych ho čutal taky furt v chate. Takže já vás vlastně chápu. Furt. Co to bylo?